Lidi, ale kdyby nás nebylo tady, tak jsou úplně v hajzli všetci, no. Ten Cyril s tou čepicou, vole. Ne, ten Cyril s tou čepicou, on je úplně mimo. Stačí ne, jako kachna, no. On, vole, akorát, vlastně do toho zapne, řekne ti, že tam máš 28 závad a dá ruky do kapes, vole. On je divnej, vole. Ta čepice je hrozně pěkná, je. Hlavně s tím drdolem vepředu. Jako nic pěknějšího se na světě neznamení, takže to vidím poprvé, já jsem to nikdy neviděl, ale to moc hrozně hezké, vole, hned bych to nosil. Já si radši nechám svoji krásnou golfovou čapku, jemnou, něžnou. Pavouk je naše záchrana tady. Ano, je to hrozně schopný šikovný člověk. A my ho za to zásobujeme lahváči, mám. A už zase nemá co pít, kurva, musí nezavolat Blacka, vole. Jeden diferáček normálně na štěrku, úplně v pohodě, to my tady děláme. To je prý tvůj rozpustí hlapáč, trošku cucí, vole, jak máš radost. Tak. Na to, že pít nejdeš, nejde musí. Přesně, a i na poušti. Přesně. Tak je to kurva. Jednou za 20 let tady prší. Je to vole, to se na poušti. Jednou za 20 let tady prší, vole. Já bych se nejradši dneska tak odpoledně po obědě spustil. Vole. Já taky, to tak dopadne, napustil. Při formuli. Skačku, vole.